Krajský kroužek mládežnického šachu měl skvělý úspěch. Tou hvězdou, která zazářila na šachovém nebi, je osmiletý Arjan Alaverdian. Do republikového finále postupovalo celkem 22 hráčů v kategorii do 10 let. Z nich Arjan se nominoval jako šestý. Finálová soutěž probíhala v Rychnově nad Knížnou a byla velmi vyrovnaná. Už v prvním kole Arjan porazil favorita Béma a po celý turnaj se udržoval ve vedoucí skupině. Získal konečné druhé místo, které ho opravňuje k účasti na mistrovství Evropy, pokud se na jeho start podaří získat finanční zabezpečení. Šachová mládež totiž startuje i v mistrovství soutěží na vlastní náklady. Turnaj měl vysokou úroveň, trval 7 dní a hrálo se 9 kol. Arjanův úspěch je také velkým povzbuzením pro jeho klubové kolegy, kteří vidí, že během 3 let se jeden z nich vypracoval až na evropskou úroveň. K Arjane, mohl bys mi říct, do které třídy chodí? Do druhé B. A jak dlouho chodíš tady na šachový kroužek? Asi dvě roky. A hraješ doma šachy, trénuje ti ta maminka? No, trénuje táta a je nějaký trénuje. A pamatuješ si, kdy jsi začal hrát šachy, kdy poprvé, jak dlouho už asi hraješ, od kolika let? Od 5 let. A baví tě to? Zpočátku jsi hrál s tatínkem nebo s trenérem? No, zpočátku jsem hrál s tátou. A teďko hraješ s kamarádama, dáš si někdy i partičku s dospělými? No, dám. A porazíš taky někdy tatínka? No, to porazím. Dobře, děkuju a přeju ti úspěch na tom mistrovství Evropy. Děkuji. Já ráda se tím. No, tak já hraju ráda. A co tě na něj baví? Dávat maty. Proč hraješ tak rád, co tě na to nejvíc baví? Tak, figurkama. Ale občas tátovi, když hraju doma, dát maty.